and grateful. Cikáni by měli být trestně odpovědní už od narození, protože prakticky to už je jejich největší zločin. Jabko a apple. Jabko. Své rozhodnutí prosadit do všech škol výuku Jo, ano, on má asistenta. Já mám asistenta a umím TikTokem nainstalovat, programovat. You know what? One thing. Hello. Pomeranč. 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 Orange. Lemon. Jsi jediný ze však, jsi do ráje cesta, jsi z Víno. Pojď, babičku, pojď. A venku se sekne. Praskej hrníček. Bude krátká. Beránka venku se zachtěl. A jo, brácho, za mnou se vrátka. Předbudu se vrátka. Hlupáci tady byli a taky zůstanou.